Májovci 1858 Almanach Máj redigoval ho Josef Barák, hlavními osobnostmi byly. Vítězslav Hálek a Jan Neruda přispěli do něj Karolína Světlá, Sofie Podlipská, Karel Jaromír Erben, Karel Sabina, Božena Němcová, Adolf Hejduk, Rudolf Mayer, Josef Václav Frič. Název Májovci vznikl ze sympatií k Máchovi, obdivovali v něm tvořivého a svobodného ducha, největší básník české literatury. Program stanovili odvrat od minulosti k přítomnosti. Bojovali proti sociálnímu a národnostnímu útisku. Stanovili si širší rozhled po evropské kultuře, u nás heslo dohánět Evropu. Snaha opravdivé zobrazení skutečnosti, realismus, odkaz na Boženu Němcovou a Karla Havlíčka Borovského. Umělecká svoboda v tématu zpracování. Lidovost, tvorba pro lid a o lidu. Rovnoprávnost žen a volební právo pro všechny. Hodně se objevuje poezie, balada se sociálním nábojem. Proza zás se typičnost, poznávací funkce, děj se dostává do pozadí. Nové útvary jako fejeton, žánrová povídka, český společenský román, romaneto. Jazyk se obohatil o hovorové výrazy. V této době vznikla řada spolků, hlahol, zpočátku mužský, později smíšený zbor. Sokol zakladatel Miroslav Tyrš, tělovýchovný spolek. Svatobor na finanční podporu spisovatelů, umělecká beseda. Noviny a časopisy, národní listy, čas, lumír, květy. Začal vycházet o tu slovník naučný. Zrodila se myšlenka Národního divadla. Jan Nerudá 1834 až 1891. Nejvýznamnější osobnost májovců. Narodil se na malé straně v dnešní Nerudově ulici, žil v domě u dvou slunců. Studoval na akademickém gymnáziu v Praze, po maturitě se pokoušel studovat práva, ale neúspěšně. Od roku 1850 pracoval jako novinář. 1865 redaktor národních listů, kde psal fejetony, nepodepisoval se, používal značku a tím byl trojuhelník. Za svůj život napsal asi 2000 fejetonů, fejetony vyšly souborně. Žerty, hravé i dravé, studie krátké a kratší, různí lidé, známý fejeton, kam s ním. Žil samotářsky, nikdy nebyl ženatý, měl blízký vztah k mamince. První láska Anna Holinová Jednou z jeho lásek byla Karolína Světlá, ta ale byla vdaná, rozsáhlá korespondence, pomáhala mu finančně, podporovala ho v psaní, ale dozvěděl se o tom její manžel, vyžádal si na Nerudovi jejich korespondenci a ukončil jejich vztah. Psal i dramatické práce, ale nebyl úspěšný. Ke konci života téměř nemohl chodit, zánět žil, upadl na ledě a zlomil si nohu. Nikdy nebyl šťastný, nebyl čtený, uznávaný, neměl rád lidi, stranil se jich. Nevynikal pílí, ke konci života už psal jen jeden fejeton týdně. Poezie Napsal šest básnických sbírek. První Vytovní kvítí 1858 Neruda zde vystupuje jako skeptik, ironik, kritický pozorovatel života. Pesimistická sbírka často motiv žbitova, smutek, smrt přítele i láska nešťastná. Kritika tuto sbírku odsoudila, pro Nerudu to byla těžká rána a deset let nic nevydal. Druhá Knihy veršů 1868 Kniha veršů výpravných, kniha veršů lirických a smíšených a kniha veršů časových a příležitých. Epické sociální balady dědova mísa. Lirické více osobní cyklus kde básně věnuje otci Matičce a Aně. Příležitostné zamyšlení z povědi. Ším jsem byl rád. To sbírka také neměla velký ohlas. Třetí. Písně kosmické 1878. Sbírka, která měla veliký úspěch okamžitě byla rozprodána, bylo potřeba dodatečná vydání. Z Nerudy se stal uznávaný básník. Verše odpovídaly dobové náladě, soudobému přesvědčení o nezadržitelné síle pokroku. Optimismus, humor, zamyšlení nad posláním národa, nad lidskými vztahy, vlastenectví. Čtvrtá. Balady a romance 1883. Lidová sbírka. Národní látka motivy ze života, romance o Karlu IV. Pátá. Prosté motivy 1883 Poslední Nerudova citová zpověď Intimní a přírodní lirika Čtyřiroční období proměny v přírodě a proměny v životě Lidové popěvky prosté verše Šestá Zpěvy páteční 1896 Vydána po smrti Nerudy Jaroslavem Brchlickým Láska k národu, vlastenectví, věří ve slavnou budoucnost národa. Neologismy, nové obraty. Proza. Arabesky 1864. Soubor drobných prací, povídky, črty z prostředí Prahy. Ironie, kritika. Povídky malostranské 1878. Prostředí malé strany, zájem o městské prostředí. Mistrovská charakteristika postav, prostředí, událostí. Neruda objevil krásu všedního dne. Zachycení dobové nálady, životní radosti, starosti, tragédie. Obsahuje 13 povídek, povídky jsou různé. Příběh jedné postavy, doktor Kazisvět Astrman, jak si pan Vorel nakouřil pěnovku. Příběh několika postav, týden v tichém domě. Účastníkem i sám Neruda svatová slavská mše u tří Neruda vystupuje jako malíř. Příběhy tragické a tragikomické přivedla žebráka na mizinu. Zobrazuje žebráky, měšťáky, nižší buržozy. Jazyk jednoduchý, prostý. Kritika maloměšťáků pomluv nadřazenosti a lhostejnosti. Vítězslav Hálek 1835 až 1874 Pocházel z venkova narodil se na mělnicku v dolínku umělníka. Studoval na gymnáziu v Praze rodiče chtěli, aby vystudoval kněžský seminář, ale odmítl a musel se živit sám, rodiče ho přestali podporovat. Pracoval v národních listech psal fejetony, organizátor společenského života. Hodně cestoval. Byl všestranně nadaný řídil květy Lumír divadelní kritik literární kritik. Za svého života byl velmi oblíbený, měl i rodinné štěstí, peníze, bohatá manželka Dorotka. Zemřel na zánět Pohrudnice. Na rozdíl od Nerudy byl velmi oblíbený a čtený, pozdější generace manifestu české moderny ho zavrhla pro jeho jednoduchost a líbivost, naopak vyzdvihla dílo Jana Nerudy. Poezie Vásník optimistický popisy krajiny, přírody, idylického venkova, později se objevuje sociální kritika. Večerní písně 1859. Lirická sbírka motivy šťastné lásky, jarní příroda, zpěvná forma, sbírka příznivě přijata. V přírodě 1864. Lirická sbírka rodný kraj, harmonie. Pohádky z naší vesnice. Vydána po jeho smrti obraz Venkova. Prohoza. Chtěl napsat první český román, to se mu ale nepodařilo. Úspěch v povídkách, prostředí vesnice, často stejné téma, láska dvou mladých lidí, rodiče jim to nepřejí, rozdíl mezi bohatými a chudými, vztah dětí a rodičů, morální podtext. Muzikantská liduška Příběh dívky, která se z nešťastné lásky zblázní. Na statku a v chaloupce I prózy s psychologicky prokresleným hrdinou Poldí Krumař 1873 obětavém člověku, který se stará o dítě ženy, kterou kdysi miloval, přestože to dítě není jeho. Drama Ovlivněn Shakespearem a Schillerem Král Vukašín První hra pro zatímního divadla Záviš z Falkenstejna Karolína Světlá 1830 až 1899 Vlastním jménem Johana Rotová Fala venkovskou prózu Vytvořila český román. Soudonym přijala podle rodiště jejího manžela světlá v podještědí. Pocházela z poloněmecké pražské obchodnické bohaté rodiny, sestra Sofie Podlipská. Německá výchova měla svého domácího učitele Petra Mužáka a vzala si ho za muže. Licerku Boženku, která zemřela, narušilo to manželství a tak začala psát. Ovlivněna Boženou Němcovou a vztahem s Janem Nerudou. Často zobrazuje příběhy emancipovaných žen, které měly být vzorem pro společnost, sama tak také žila. Hrdinky se často zřeknou osobního štěstí a obětují lásku. Velice inteligentní a morální žena, jejím vzorem byly feminizované ženy, zakládala ženské spolky, pomáhala ženám. Dílo V z pražského prostředí Počátek její tvorby Měšťanské prostředí, které dobře znala Drobnější práce. První Češka 1861. Černý Petříček. Historická próza. Zvonečková královna. Ještěcké prózy. Jedná se o nejvýznamnější část tvorby. Kresby z ještědí. Soubor povídek. Nešlo jí o realistický obraz, ale o zobrazení mravního, náboženského a sociálního ideálu ukazovala lepší život. Dobře se jí podařila psychologie postav. Vesnický román 1867 Pojednává o nešťastném manželství Čeledína a ovdovělé rychtářky. Fíš u potoka 1868 Osude několika generací kletba rodu Potockých a dívka Evička, která ji sňatkem a sebeobětováním zlomí. Kanturčice 1869 Zušlechtující výchovný vliv lásky Frantina 1870 Richtářka Frantina je vdova, která se po letech setkává s přítelem z mládí. Plánují svatbu, v den svatby se dozví, že její snoubenec je nečestný a zabije ho. Nemodlenec 1878 Sociální a náboženské proudy v Čechách, láska lomeno pomsta Hubička 1871 Povídka, kterou upravila Eliška Krásnohorská, libreto, které se stalo operou Bedřicha Smetany. Jakub Arbes 1840 až 1914 Z májovci ho pojí jen určité myšlenkové sympatie, nebyl májovec. Žil v Praze chudá rodina, která mu ale umožnila studovat, na gymnáziu seděl vedle Zejera, byli přátelé. Novinář, majitel Národních listů, za svoje články odsouzen k 15 měsícům vězení v České lípě. Potom ho už nikdo nechtěl zaměstnat. Zájem o sociální problémy literární a žurnalistické práce tvůrce Romaneta. Z politických důvodů vězněn a měl existenční problémy. Dílo. Sociální romány. Kandidáti existence. Snaha o uskutečnění utopického socialismu v praxi. Romaneta. Prozaický žánr překvapivý konec. Základem je důkladně prokomponovaný fantastický nebo dobrodružný příběh, na začátku záhada, která je objasněna rozumovými nebo vědeckými způsoby. Jábel na skřipci 1866. Sivo-oký démon. Svatý Xaverius 1873. Příběh o domnělé záhadě obrazu umírajícího Xaveria v malostranském kostele svatého Mikuláše. Newtonův mozek. Protiválečné zaměření. Adolf Heyduk 1835 až 1923. Studoval na Reálce v Praze. Té na přání rodičů rok studoval techniku v Brně a pak přestoupil na techniku do Prahy. Seznámil se s Janem Nerudou, učil ho na gymnáziu češtinu, se kterým navázal blízké přátelství. Stal se učitelem na pražské reálce, odešel učit do písku, kde žil až do své smrti. Oženil se se svojí o 25 let mladší žačkou Emílií. Stal se dvojnásobným otcem, ale roku 1878 zemřela jeho první dcera Jarmela ještě před pokřtěním ve věku tří měsíců. Na křtiny přijal do písku i Jan Neruda, který se měl stát k motrem. Druhá dcera Liduška zemřela ve věku čtyř let roku 1884 měl velmi silný vztah ke Slovensku. Jako jediný z májovců se dočkal samostatného československého státu, o který jeho generace usilovala. Příležitosti jeho 85. narozenin mu byl osobně poblahopřát i první prezident Masaryk v Písku. Cymbál a husle Slovenské lidové obyčeje Cigánské melodie Rudolf Mayer 1837 až 1865 Studoval na gymnáziu v Klatovech, poté studoval práva v Praze a ve Vídni, kde v roce 1864 získal doktorát. Zemřel předčasně kvůli plicní chorobě v 27 letech. Jeho poezie patří k nejkvalitnější poezii tohoto období. Za svého života nevydal žádnou sbírku, posmrtně je vydal jeho přítel. Tyto básně měly poměrně velký ohlas mezi Májovci. Básně. Nejznámější báseň je sociální balada v poledne.